si myslím, že to rozhodnutí je strašně těžké udělat, protože udělat kolektivně slavě to pravidlo kolektivní viny a odsoudit ty sportovce, kteří jsou čistí, je jako nefér. A zase odhodit tu tíhu odbobě rozhodnutí na ty svazy a tak nějak jako říct, no, rozhodněte si to vy, je zase takový jaký polovičatý rozhodnutí, takže nechci radit a nechci ani jakoby říkat, jestli to bylo správně nebo ne, protože vlastně by to chtělo celkově asi změnit ten systém nebo udělat nějaký nový pravidla nebo nějak zkusit se zamyslet nad tím, prostě, co by se dalo vylepšit celkově v tom systému toho hlídání, toho dopingu a vylepší sledování a spíš kontrol a nějakých jakoby, ne nařízení, ale těch systémů toho prostě kontrolování a zkoušet.